bude platit, jo? Ne, práce. Jsou to tvoji. No, takhle, já ti to dám takhle, ale mladý se to zaplatí sám. Ne, a já chci taky něco. A ty ti. Jaká, já si myslím, že to nebude a přitom tam všude je. Zamávej nám do televizky. Čau. Normálně nějaký zmetek mi tady přes noc dal reklamu normálně na koncert mezi moje nálepky. Tak to je neuvěřitelná prasárna a nebejt tady pomocníků, tak jsem asi úplně vtrdel. Protože tam jsem chtěl vylepit nálepku na Benešov. Sorry. Akorát by si asi urychlil to, co jednoho dne prostě přijel. Černé ovce, jděte spát. I say my old friend, I've been looking for him too, but I don't have a clue. Never found one piece of you. I walk into the room.
krásný horaz. Lipka zelená, zabili Janka, Janíčka, Janka, město jelenia. Zabili Janka, Janíčka, Janka, město jelenia. Teď ho zabili. Na jeho hrobě kříž postaví. Takhle na prasáka, jo. Ty čuně, ty vole, všichni se tady otáčej. A mám tě, frére, vole. Taky nám zavrčíš? No. Ale hezky to vrní náhodou. Nějakej zadychanej. Ten malý kopeček, ty vole, ne. Tady ty ve. Já to tahám se. Jaký měsíci? Plakáty Janíčka, tu šla Anička. Plakáty Janíčka, hned na hrob padla a viac nestala dobrá Anička. Hned na hrob padla a viac nestala dobrá Anička. Ano, co jdeš dělat? Ale to ti řeknu, jo. Já už jsem tak blbej, že minule to volám bráchovi. Tady mi to houklo. Ale dal jsem si to normálně kuku, víš. Lights in the sky.
tady krásně vše. Kdyby nepršelo. Čije, ak čije. Ale je zajímavý, že na té kameře je víc vidět, než vidíme. Ne? Nazdar! Dobrý den, 50 korun parkovný. Ano, ano. No počkej, za počkej, park 50, park 50, park 50, jdi se vraky vole, jdi se vraky vole! Almužničko! Ahoj, ahoj. Ahoj. Čau, čau. To byl slivák, co ty vole? Fakt? To jsem trošku načil. Aha, tak to musíš nový těsnění. My myslíme něco. Ahoj. Nazdar, sportiáku! Ty krále, hej, ale na poslední chvíli, kámo. To bylo pěkně pomalý tip-top, ty byl úplně pašně na sebe do auta. Sandál jako radál. Počkej. Teď! Aj, tvoj, jsi mi zamlžil čočku, vole! Hele, tak to vyšlo docela dobře, šéfe. Jen co jsme nasedli, slivák jako kráva počasí. Hele, hulí tě to, vole! Ekolog! Máš nějaký tichý. Musíme tam dát nějaký laďáček. Se nám to tady pomaličku sítí všechno. Teda co zbylo.
teďka děláš? Teďka, ale teďka vybírám na děti, ale i hračky do nemocnice Benešov, aby se aspoň měli tam nějaký, protože oni si vždycky vezmou ty hračky domů a tak, aby se jim vzdovali. Tak to je hezký, ale zase. No, tak děti jsou děti. Co? Ne, já už natáčím. DJ pustil muziku, Mára má křeče v pupíku. Zase nám tu paří, kafe mu Eva vaří. Eva na mě civí za barem, jak kdyby mě chtěla vzít heverem. Já jí na hever prdím, na hajzlu radši hodně smrdím. Čezaro, tam sem schazuje špiky, to je zas ostuda pro nespeky. Chtěl by přinést, pardon, chtěl by lízat, ne, chtěl by přinést necky, aby si vypral kecky. Karel mě má ráda, namasírovala mi záda. Už nebolí, mohl bych vařit, ale radši budu pořád vařit. Gogo mi dal prášek na tlak, abych se mohl zlejt, do... Pardon, jinak. Gogo mi dal na tlak prášek, abych se mohl zlejt do... Němoty samozřejmě. Radši si dám bíra, už mi nezajímá žádná díra. To tak budu věřit. George se svezl v esku, zvedl mi spotřebu všecku. Je to taky lotr, je to náš potr. Jo! Anča měla kalhotky černý, kdo nebude dneska věrný? Má to taky holka těžký, být v zajetí naší smečky. Mori ví, co má Lada ráda, podrbe jí hezky záda. Lada křičí, ještě víc! A Mori škrábe z plných plic. No a pak se stala taková věc, já jsem čekal na tom baru, přišel ten Mára bláznivej a měl tam něco o Víronu a ono se to stalo. A já mám veršu Víron, jsem přeci jen Iron. Vymyslíme něco zas, až bude ten další sraz. No ono to ještě nekončí, jo. Jako, to je tam takový pravdivý příběh, který se stal minulou cestou z Tábora přes Mlejn. Ticháči pijánem na dálnici auta ničí, všichni čumí, jak poráně tyčí. V nádrži mají velký vír, jejich piano je upír. No a teď taková jedna věc, která se stala zase dneska. Jsem jako na
žízněvej, se dá říct. Jíra Černý mi taky zase se silný auto si na sraz bere. Vyhrál první pohárek a já mohl jít tak na párek. Děkuji.